Rok 2023 je za náma. Asi se všichni shodneme na tom, že 2023 byl jeden z těch nejlepších let pro gaming vůbec. V tomhle roce vyšly jedny z nejlepších her v dějinách historie gamingu. Tuna her, ze kterých vám doslova vypadnou oči z důlku, a taky spousta her, na který by nejradši všichni zapomněli. A proto si v tomto videu tuhle tu herní stránku roku 2023 tak nějak rekapitulujeme. No a začneme asi o těch nejhorších. Tenhle rok totiž vyšla tuna špatných her. A pokud jste si nějakou z nich koupili, tak je mi vás upřímně líto. Ale pojďme na to, hned první, Rise of Kong. Tahle ta hra má snad 5 hodin herního času a za těch 5 hodin narazíte na věci jako třeba tohle, nebo tohle, a nebo tohle. Hlavně je strašně divný, že ta hra se jmenuje Rise of Kong. Vyhráte jakoby za Konga, což je obrovská opice, ale vy v té hře nemáte žádný feel, že jste obrovská opice. Vy prostě vypadáte jako normální opička. Přijde mi až naprosto šílený, že tahle ta hra má oficiální licenci na King Konga a že vypadá takhle. Doslova je to hra, co vyšla v 2023, ale připomíná mi to hry z mýho dětství. Na druhém místě je další hra s oficiální licencí. Tentokrát s licencí Walking Dead. A je to The Walking Dead Destinies. Mission Wash. My dad. I love you. Tahle ta hra lákala na alternativní příběh seriálu The Walking Dead, že jste v té hře mohli změnit to, co se stalo v seriálu. Ale zase vypadalo to takhle. No a hraje se to takhle. Většinou jste zavření v nějakém malém prostoru, kde zabijíte zombíky, který i na poměry zombíků jsou ultimátně stupidní. A navíc všechno je to strašně, ale strašně ošklivý. To je úplně stejná otázka jako s Kongem. Jak je možný, že tahle ta hra má oficiální licenci? Na této hře se dokonce podílel i autor The Walking Dead, tak jak je možný, že to je tak špatný? Vážně fanoušci The Walking Dead, je mi vás líto. Fakt, jako tohle to jste si nezasloužili. Na třetím místě se nachází další hra s oficiální licencí. A tentokrát Gloom. Na první pohled hra nevypadá tak hrozně, ovšem je šíleně repetitivní, nudná, zagličovaná a žádným způsobem to neprozkoumává Glooma jako postavu nějak do hloubky. No a teďka vážně, co tenhle ten rok byl s těma hrama podle filmu a seriálu, jako proč, jak je možný, že to dopadlo takhle špatně? Další hrou v téhle kategorii je Redfall. Hra od studia, který přineslo pecky jako Dishonored, Prey nebo Deathloop, je jasným důkazem toho, že hry dopadají špatně, když o hrách rozhodují lidi v oblecích a ne herní vývojáři. A poslední v téhle kategorii je The Day Before. Když The Day Before bylo oznámeno, tak hra na začátku vypadala jako splněný sen. Graficky vypadala perfektně, gameplayově vypadala velmi zábavně, mělo to být velký MMO ze světa zombíků. Ovšem postupem času fanoušci The Day Before přestávali věřit. Všichni si začali myslet, že The Day Before je fejková hra, že ta hra prostě neexistuje. Ale najednou vyšla. A nebylo to vůbec to, co slibovali. Žádný obrovský MMORPG, ale looter shooter, žádná nádherná grafika, ale tohle. Celá ta hra je poskládaná z assetu, který si můžete zadarmo stáhnout, jo, podívejte se sami. No, takže tohle by byla taková naše hvězdná pěchota gamingu za rok 2023. Mně přijde až crazy, že všechny tyhle hry vyšly v jeden rok. Ale pojďme na kategorii 2, a to jsou nejhezčí hry roku 2023. Tahle kategorie je sponzorovaná NVIDIA, takže se můžete jít duknout na CZCčko, na jejich grafické karty z řady RTX 4000, který mimo jiný obsahují i DLSS, což už určitě víte, je technologie, která zlepšuje FPSka ve hrách, což je jedna z nejdůležitějších věcí vůbec. A jako první v téhle kategorii je úžasný Alan Wake. From a story that lives in your head. Tuhle tu hru jsem si chtěl původně šetřit do kategorie nejlepší hry roku, ale ten její vizuál je tak strašně skvělej, že ji musím dát i tady. Alan Wake je režisérsko-vizuální poklad. Jo? Má to atmosféru a vibe jako žádná jiná hra tady. A společně s RTXkem a DLSSkem to jsou teprve pravé vizuální orgie. Já byl jeden z mála lidí, který hrál už Alan Wake jedničku a naprosto ji miloval. Miloval jsem celou tu kulturu, celou tu myšlenku té hry, miloval jsem ty písničky z té hry, byl jsem vážně fanboy.
A dvojka je doslova pro mě splněný sen. Já jsem nečekal, že ta hra se někdy vrátí. A nejenom, že to je vizuálně naprosto perfektní, ona je to i skvělá hra. Na druhém místě je Dead Space Remake. Tady je to úplně easy. Je to starý Dead Space předělaný do novýho grafického kabátku. Hra nabízí skvělou grafiku, úžasný příběh a výbornou atmosféru. To všechno klasicky s RTXkem, DLSSkem. Na místě číslo 3 je další remake, tentokrát ale na Resident Evil 4. Remake na Resident Evil 4, stejně jako na Dead Space, je jasným důkazem toho, že i remakey se dají udělat naprosto perfektně. Pokud jste někdy nehráli Resident Evil 4, tak teď je ten čas. Resident Evil 4 nikdy nevypadal líp. Jo, když se podíváme na první vydání téhleté hry a porovnáváme to s tím novým vydáním, s tím remakem, tak já šílený, kam grafika za těch pár let jako poskočila. A je až crazy, co nám moderní technologie jako RTX a DLSS nabízejí. Dalším titulem je Hogwarts Legacy. Let's even her out, shall we? Tahleta hra se stala jednou z nejprodávanějších her minulýho roku a nabídne vám nádherný výlet do Bradavic. A nejednou si jenom tak budete lítat na koštěti a říkat, že wow, ta hra je fakt nádherná. A jako poslední hra v téhle kategorii jsou The Finals. The Finals je nová multiplayerová střílečka, která nabízí takový zajímavý twist na tenhle ten žánr. Hra mimo nádhernou grafiku nabízí i kompletně zničitelný prostředí, což znamená, že když se váš nepřítel bude schovávat někde v baráku, tak vy ten barák můžete srovnat se zemí. Hra je čistá zábava. Dlouho jsem na žádný online multiplayer střílečce nenahrál tolik jako na The Finals. Je to dobře optimalizovaný, vypadá to krásně, má to RTX a DLSS, je to zadarmo. Guys, zahrajte si The Finals, je to fakt výborný. A tohle by byly za mě asi ty nejhezčí hry roku 2023. Já ještě jednou moc krát děkuju Nvidii za spolupráci tady tohoto segmentu a vy si určitě nějakou z těchto her vyzkoušejte. Jo, bude to stát za to, věřte mi. A teď je čas na ty nejlepší hry roku 2023. A nezačneme ničím jiným než Cyberpunkem. You play grown-up games, you face grown-up consequences. What would you do in my shoes, Johnny? Jo, já vím, Cyberpunk teoreticky nevyšel tenhle ten rok, jo, ale tenhle ten rok dostal update 2.0 společně s Path Tracingem, díky čemuž by to taky mohlo být v kategorii nejhezčí hry roku. Ale já strašně mám rád takový ty příběhy o vykoupení a přijde mi, že Cyberpunk se v tomhletom roce s tím DLCčkem Phantom Liberty vážně vykoupil. Jo, Phantom Liberty představuje naprosto úžasný příběh plný zvratů a emocí, jo, jak ten hlavní, tak ty vedlejší příběhové linky. A myslím si, že Cyberpunk Phantom Liberty by si žádný fanoušek RPG her neměl nechat uniknout. No a když už jsme u těch RPGček, tak na tomhle seznamu nesmí chybět na to nejlepší RPGčko, jaký jsem kdy v životě hrál. A tím je Baldur's Gate 3. Silence. Asi v žádný jiný hře jsem neměl tak velký pocit, že ovlivňuju ten příběh toho, co se tam vlastně děje. A mluvit o této hře bych zvládl doslova jako hodiny, takže si to dost možná nechám na samostatný video. Ovšem právě tím, jak je ta hra komplexní, jaký má soubojový systém, jak je šíleně velká, jak vám ta hra víceméně nic moc neříká, tak ta hra není pro všechny. A upřímně, je mi strašně líto všech, který Baldur's Gate nebaví, nebo který se do toho nedokázali dostat. Protože jiná hra, která by byla tak velká, nádherná, komplexní, zábavná, kterou byste mohli hrát až se třemi dalšími vašimi kamarády, vlastně skoro neexistuje. A jenom pro představu, jak moc miluji Baldur's Gate, tak ta hra vyšla minulý rok. A za ten rok se stala mojí nejhranější hrou na Steamu. Já ji dohrál asi 10krát. Já reálně znám každý jeden item, každý jeden kámen, který v té hře je. Další hrou jsou Lies of P. Finally, we meet, son. Tahle hra byla taky takový malý zázrak minulýho roku, protože se jedná o takzvanou Souls-like hru. Ovšem svojí kvalitou a atmosférou se dokonce rovná těm hrám, který vytvořil From Software. Další hrou je Hi-Fi Rush.
Tahle hra je úplně jiná než všechny ostatní, protože gameplayem připomíná takový ty old school adventurní skákačky. Ovšem pozor, je tu jeden twist. Ta hra je rytmická. Ovšem ne ve stylu, na jaký jste zvyklí. V této hře se všechno pohybuje do rytmu. NPCčka se pohybují do rytmu, svět se hejbe do rytmu, vy musíte skákat do rytmu, nebo se dokonce i mlátit do rytmu. Je to vážně výborný. A nakonec tady máme dvě pecky od Nintendo. A to Zelda Tears of the Kingdom a Super Mario Wonder. A co na to říct? Je to zase Zelda a Mario, kteří ukazují, že ten samý formát se dá dělat několikrát a pokaždé jinak a zábavněji. Naprosto úžasný, doporučuju všem. No a to bude asi všechno. Jaký jsou vaše nejoblíbenější hry, ať už ty nejhezčí nebo nejlepší, můžete napsat do komentářů. Nemusí to být jenom 2023, můžete to vzít jako globálně. Jo a věděli jste o tom, že většina nejhezčích her má právě implementovanou technologii RTX a DLSS od GeForce NVIDIA? Takže pokud jste vážně grafikofil a chcete si užít ty hry na plnou grafickou kvalitu, tak doporučuji NVIDIA RTX GeForce, jo? Mějte se krásně, doufám, že jste si tohle netradiční videjko užili, můžete lajkovat, sdílet, za to vám budu velmi, velmi zavázán a užívejte zbytek dne.